Buďte opět hosty na utajované základně. Vydáme se do zatuchlého dávnověku, do roku 1961. Do roku, kdy jste pravděpodobně nebyli ještě na světě. Na světě ale bylo tohle. Co by se dnes nazvalo elektronickou stavebnicí, v 61. roce bylo označeno za osobní počítač vzhledem k podobnosti s tím, jak se tehdy programovaly dráty programované počítače, jednotlivými propojeními programované počítače, a vzhledem k tomu, že velikost takového skutečného počítače byla nesrovnatelná s tím, jak velký či respektive malý byl Minivac 601 opravdu vhodný do domácnosti pro zvídavého kutila. Připomíná skutečné počítače. Funkcí je na ně možné změnou propojení drátů na čelním panelu realizovat různé zábavné, poučné nebo praktické programy. Takováhle hračka je ideální pro seznámení se se základy počítačové technologie a číslicové techniky. A navíc, kromě výukové funkce, je vlastně docela zábavná. Podíváme se teď dovnitř stroje. Jak jste si mohli všimnout, zapojování se děje propojením drátkem na čelním panelu do dvojzdířek. Panely jsou na stroji celkem tři. Toto je hlavní panel. Pod tímto panelem se nachází napájení a je na něm umístěn matrix, což je důležitá součást každého počítače. Aspoň v tehdejší době až se počítače vzbouří proti nám, zase nabyde na významu. Ještě jednu funkci Matrix má, a sice v okamžiku, kdy na Minivacu něco nefunguje, je možné říci, že je chyba v Matrixu. Když se na Matrix podíváte, vidíte, že jsou přímo na panelu naznačeny propojky, jak jsou mezi sebou jednotlivé zdířky Matrixu propojovány z druhé strany. Nahoře máme k dispozici napájení, a tady jsou věci spojené se zdrojem, čili hlavní vypínač, kontrolka, napájení a v případě vypadnutí jističe je možné znovu nahodit tímto tlačítkem. Zde vidíte pohled ze spodu na Matrix, hlavní vypínač a tak dále. Pod Matrixem se nachází zajímavá věc, jedna z největších zbraní Minivacu, takzvaný dekadický vstup a výstup. Není příliš dekadický, protože celkem má 16 poloh, čísla od 0 do 15. Je poháněný motorem a zároveň se dá ovládat i manuálně. Takže může sloužit pro vstup čísel. Může sloužit jako programový volič. Viděli jste dvojitý Knight Rider efekt, který byl naprogramován jednoduše tak, že v jednotlivých programových krocích se rozsvěcí jednotlivé žárovčičky. Žárovky 1, 2, 3, 4, 5, 6, nic, nic, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nic, nic. A tak pořád dokola. A tak vznikl náš Knight Rider efekt. Můžeme se snadno přesvědčit, že se dekadický volič bude po zavedení proudu sám otáčet. Stačí mu přivést šťávu . Je možné měnit směr, je možné ho programově zastavovat. Program si tak sám může řídit svůj běh.
Realizované je to celkem jednoduše. Motor pohání kotouč, ke kterému je připojený kontakt. A ty dva odpory slouží k programovému zastavování motoru. To nejzajímavější se skrývá na hlavním panelu a zároveň pod ním se skrývá také to nejzajímavější. Rozdělení do několika pásů, ve spodním binární vstup je realizován 6 tlačítky. Tlačítko je zapojeno tak, že jeho kontakt spíná a rozepíná. Nad ním secondary storage. Lze ho použít například jako vstup konstant, no, pro různé jiné možnosti. Přepíná dvoupólově středový kontakt s levým nebo pravým podle podlohy přepínače. V modrém pásu. Tyto zdířky jsou propojeny mezi sebou, dají se použít k tvorbě uzlů při zapojení. Sem v upgradeované verzi počítače bývá zapojen kondenzátor. Ten v této verzi zapojen není. Tady máme nejzajímavější věc, 6 relé, víc jich minivek nemá. Je potřeba s tím při zapojování zapojení musí být tak jednoduchá, aby z 6 relé vystačily. Relé a k němu příslušná žárovka jsou na sobě nezávislé, je možné rozsvěcet současně, čili při sepnutí relé rozsvítí žárovka, a nebo zcela nezávisle pracuje samotné relé, nebo samotná žárovka na sobě naprosto nezávisle. Kontakty relé jsou zapojeny sem, středový spíná nebo rozpíná stejně jako tlačítko. Úplně stejně až na to, že relé je dvoupólové. Zde se nachází pás, kam je vedeno napájení, vedené plusy, mínusy, oba póly napájení. A tady nahoře jsou jednoduše zapojené žárovčičky. Dvojice zdířek vždy představuje jeden a druhý vývod žárovky. Při pohledu ze spodu vidíme zapojená tlačítka. Nad nimi přepínače. Zde jsou realizovány propojky a konektor pro připojení kondenzátorů není připojen. Žárovka a relé. Zde je realizován rozvod napájení a nad nimi žárovky. Vidíte, že byste při troše šikovnosti byli schopni minivac si realizovat doma sami. No a ještě jednou, takhle to celé vypadá a příště si ukážeme nějaká praktická zapojení. Ukážeme si minivac v činnosti.